Prosím vás, ta moje přednáška je o tom, jak debugovat responsivní weby. To znamená, všechny ty věci, které jste tady slyšeli od kluků, jsou platné a teďka už máte ten reálný web. Grafik vám to nakreslí jedna ku jedné, všechno je krásné, svítí sluníčko. A vy to teďka máte otestovat na všech těch zařízeních. Že? A teďka si říkáte, ježíš, to mě zase čeká. No, Android to je ještě v pohodě, ale co Windows Phone, jak to vyřeším prostě? A co když zrovna Windows Phone bude mít nějaký prostě šéf prostě z té firmy, jako pro kterou to dělám, jo? On mě to přinese, prostě Windows Phone 7, jak to na tom budu debugovat, jo? Tak přesně tyhle problémy já se pokusím vám tady vyřešit, jo? Abych se trošku představil, jsem Martin Michálek, možná, že mě znáte tady z tohohle zeleného, tmavě zeleného blogu. Kromě toho, že píšu ten blog, tak dělám i školení a jedno z těch školení se jmenuje Responsivní design. Hádejte, o čem to je. Na tom školení se mě spousta lidí, nebo nejčastější otázka, co dostávám, je, že hele, teďka jsem dělal nějaký responsivní web a narazil jsem v Android browseru 4.1 na nějaký tady tenhle konkrétní problém a teďka mi to ten člověk řekne. Nesetkal se s tím, nevíš, jak to vyřešit? A já říkám, no, nevím, nesetkal. Jo, takže těch problémů na těch mobilních zařízeních je tak moc, že bych musel mít hlavu tak velkou, že bych se nevešel ani do vinárny, abych si to všechno pamatoval. A i kdybych si to pamatoval, tak to prostě za dva dny zapomenu. Takže já spíš těm lidem se snažím radit způsob, jakým se naučit ty problémy prostě odstraňovat, nacházet je, a nebo dostat aspoň dost informací pro to, aby člověk mohl googlovat anebo jít na Stack Overflow a zjistit, v čem je ten problém. Takže první věc, na kterou tady chci se vás zeptat, jak dneska ladíte mobily. Je to anketní otázka, mám tady tři možnosti. První otázka, nijak. Přihlašte se. Kdo to neřeší. Dobře, jsi odvážnej, děkuju. Já vím, že spousta z vás jako se stydila zvednout ruku, já jsem to čekal. To je v pořádku, úplně jako vůbec ani nemusíte mít výčitky svědomí, je to v pohodě, všichni nějak začínáme. Takhle, kdo takhle debuguje? Prostě vypíšete rámeček barevný kolem elementu, který zlobí. Kdo takhle? Jsi odvážnej taky, jo? Už ne tak odvážnej jako ten první, ale taky jsi odvážnej, že jsi přihlásil, jo? Já jsem taky debugoval, jo? A třetí možnost, to předpokládám, že do toho spadáte všichni ostatní, takže vám tady budu říkat spoustu věcí, které už znáte, nevadí, určitě vás můžu inspirovat. Tak, teďka. Prosím vás, já tady budu ukazovat nějaký svůj proces. To neznamená, že ten proces je dokonalý, nejlepší a pro vás úplně jak šitý, jak na míru. Jo. To znamená, že ten proces je můj, jo, a mě vyhovuje úplně dokonale. Tak prostě vemte si z toho nějakou inspiraci a třeba to pro vás úplně nebude, ale myslím si, že bude. Ten můj proces spočívá v tom, že koduju, designuju a vlastně skoro všechno dělám v Chromu, v DevTools. A druhá fáze, do které jdu až po nějaké dlouhodobé práci, tak je věc, která se jmenuje Browser Stack, kde testuju na alternativních prohlížečích. Jo? Tam už se dostáváme k nějakým těm Windows Phone a prostě Android 4.1 a Android, hrozné věci, ale všechno to tam můžu otestovat, to je dobrý. Fáze toho testování je, že dřív nebo později se prostě musím podívat do těch reálných zařízení. Protože většinu těch věcí, které dělám, nejenom koduju, ale taky designuju, nebo se účastním toho designu. A každý designer by ten web měl testovat v ruce. Jo? Ten web to není něco, co prostě otestujete, design webu není něco, co otestujete tím, že šátráte myší v nějakém emulátoru a zjišťujete, jestli to hezky scrolluje a jestli to tam funguje. Prostě nejlepší test je tady tímhle, jo. Co ukazuju? Palcem, jo. Test palcem. Prostě musím si ten design otestovat palcem, musím, jo, nebo pokud dáváte přednost jinému prstu, tak jako samozřejmě je to v pořádku, ale nějakým prstem, který sahá na mobilní zařízení. Tak, teďka, prosím vás, přichází kritická chvíle, protože se dám k počítači a budu vám něco ukazovat, jo? Tak kdyby se to celé sesypalo, tak vás poprosím, já to budu teďka asi 40 minut nastavovat a pak to sjedem znova, jo? Celou tu přednášku. Jo? Tak, dobře, jdeme na tu první fázi, já si teda k tomu opravdu rovnou sednu.
A ta první fáze je tady toto. Jo? Prostě mám puštěný web na nějakém lokálním URL a mám to v Chromu, mám tady puštěné DevTools. To asi jako na tom není nic složitého, ale DevTools obsahují takovou krásnou věc, která se jmenuje Toggle Device Toolbar, a to je věc, která na testování responsivních webů je úplně výborná. Prosím vás, kdo testujete responsivní weby ve Firefoxu, nebo v Safari, nebo v něčem jiném než v Chromu, přihlašte se klidně, jo, přihlašte se. Tak málo odvážných, jo. Vy jste asi čekali, že řeknu, že to je napitel, co? No, já vám říkám, že to je napitel. Opravdu jako v tom Chromu ty developerské nástroje a hlavně ta emulace těch mobilních zařízení je nejdál, jo, ze všech prohlížečů a opravdu jako nechci tady dělat nějakého prodejce Googleu, zkouším pravidelně i ty alternativní prohlížeče, ale furt ten Google je v tom nejdál. Tak dívejte, co nám tady nabízí, jo? První výborná věc, že si tady můžu prostě naemulovat konkrétní zařízení, jo? To znamená, já nevím, vím, že šéf má iPhone 6 Plus, jo, tak prostě tady koukám na iPhone 6 Plus. Tohle všechno je hezký, nicméně, jak sami víte, to, čím se to vykresluje, tak to je furt Chrome, jo, to znamená iPhone 6 Plus má v sobě Safari, jo, takže mě to tady úplně nepomůže, jenom to rozlišení odladím. Tady v téhle fázi ladím opravdu jenom rozlišení, to znamená šířku a výšku a jestli ten design opravdu jako dobře pasuje. To znamená nejužitečnější ze všeho tady je ten responsive pohled, což je vlastně věc, která se dá zvětšovat, zmenšovat. Jo, každý správný responsivní webař prostě zvětšuje, zmenšuje okno, jo, nic jiného nedělá v práci. Takže tohle tady můžu dělat a jsem spokojený. Další úžasná věc jsou tady tyhle barevné plochy, které označují media query, které používáte v kódu, zvýrazňují vám ty, které aktuálně platí. Další věc je, že tady můžete emulovat to device pixel ratio, o kterém mluvil Tomáš. To znamená, že když vám grafik dodá obrázek v dostatečném device pixel ratio, tak to tady můžete otestovat. Další úžasná věc je, že si tady rovnou můžete testovat pomalejší připojení. Jo? Tady jsme ve sklepě, takže bychom mohli testovat, jak ty responsivní weby fungují offline. No dobře, nebudeme to dělat. Takže to je jako pohled, ve kterém já trávím většinu svého pracovního času, zvětšuju, zmenšuju okno a dokud se mi to všude nelíbí, tak prostě furt kóduju nebo navrhuju. Tak, tady to má samozřejmě své hranice. Ta hlavní hranice je v tom, že to, na co koukáte, je furt Chrome. Na mobilech je Chrome nejpoužívanější prohlížeč. To je fajn. Druhý nejpoužívanější prohlížeč je Android browser. To není ono. Jo? Musím někde sehnat Android browser. Třetí nejpoužívanější prohlížeč je mobilní Safari. Taky to není ono. Musím někde sehnat Safari. Čtvrtý, bohužel nejpoužívanější prohlížeč je, hádejte, který? Explorer na Windows Phone. Tohle není on. Musím ho někde sehnat. Takže potřebuju něco, co mi emuluje nebo prostě reálně ukazuje ty prohlížeče, které já tady chci emulovat. Tak, k tomu mi slouží tady tahle věc, která se jmenuje Browser Stack. Prosím vás, přihlašte se, teďka pozitivně, jo, bez nějaké negativní motivace, přihlašte se, kdo to používáte. Skvělý, skvělý. Takže mně se líbí, že jedna celá řada to používá, jo. Jste se domluvili, že jo, tam je Browser Stack řada. Vy asi tady budete uznale pokyvovat, že to je fakt dobrý, jo, že vám to hrozně pomáhá. Já si tady pustím, dejme tomu, buďme na sebe krutí, pustíme si... Tohle. Chvilku to bude trvat, mezitím řeknu jedinou nevýhodu v Browser Stacku. Pojďme se bavit o penězích. Stojí to, vychází to asi na 500 na osobu, když používáte ten live režim, který teďka vám tady budu ukazovat. 500 měsíčně, jo, 500 měsíčně za to platím. Když to srovnám se situací, kterou jsem měl předtím, to znamená nainstalovat si všechny emulátory, VirtualBoxy na testování Explorerů 8, tak furt tady tahle 500 se mi bohatě vrací, protože správa těch emulátorů, simulátorů je hrozně náročná. Takže pokud se vám to zdá moc, tak třeba vaší firmě nemusí se to zdát moc, jo, takže
Rozhodně tohle je jediná nevýhoda. Všechno ostatní už jsou jenom výhody, už je to sluníčkové. A tady vidím na emulátoru Windows Phoneu zobrazený svůj web. Relativně rychle se tady můžu svičnout, dejme tomu na iOS, protože já tady sice jsem na Macu a můžu si tady pustit iOS simulátor, ale vy třeba máte Windowsy nebo Linux nebo cokoliv a testovat mobilní Safari na těchto platformách je trošku složitější. Takže všimněte si, že tady je tohle, jo, všimněte si tady toho modrého proužku, to není emulátor, to jsou jako opravdu reálné zařízení, jo, že vám to... Já si to představuju tak, já to technicky tomu nerozumím, a představuju si to tak, že někde v Indii jsou prostě chlapi a ženské někde prostě, co mají ty reálné zařízení a teďka prostě vy jim pošlete ten svůj web a oni jako mají kameru, tím to natáčí a pak vám to posílají zpátky. No. Tak, třeba to funguje i trošku jako líp technicky, jo, ale Tohle je teďka reálný iPhone 6 nebo já nevím co, s iOS 9, jo, prostě otestujete to. Přijde za váma šéf, který prostě tady tohle má a řekne, hele, máš tam chybu. A vy řeknete, v pohodě, browser stack, to vyřeším. Jo, už ho nevyhodíte z okna prostě, toho šéfa. Tohle je vlastně ta fáze, ve které trávím vlastně druhý nejčastější podíl z toho svého času, kdy dělám na těch webech. A teďka je poslední fáze, že opravdu se vám může stát, že tady to všechno vypadá dobře a přece jenom za váma někdo přijde, jo, klient, Android browser 4.1, vy to zrovna nikde po ruce nemáte, jenom on to má v ruce a vidíte, že tam má prostě nějakou chybu na tom webu. Co s tím, jo? Tak u Android browseru byste byli v čudu i s emulátorama, protože to se hrozně špatně propojuje s reálným browserem desktopovým, takže byste museli sáhnout po věci, kterou vám teďka doporučím jako třetí krok, a to je browser sync. Znáte browser sync? Kdo zná? Kdo zná? Fajn, já jsem o tom psal včera článek, tak to se nepočítá. Kdo reálně používá browser sync? Super, jako vy všichni, co jste se hlásili předtím, to je úplně parádní. Tak, dívejte, to je věc, která umí pomáhat s testováním webů v dalších zařízeních, včetně těch reálných, jo. Tam ten browser stack, jo, aby to nebylo vlastně moc jednoduchý, tak jeden se jmenuje browser stack a jeden browser sync. Ten browser stack vám dělá ty prohlížeče. Browser sync pomáhá propojovat prohlížeče na mobilních zařízeních s vaším promakaným vývojářským prohlížečem, který může být třeba Chrome. Tak, a funguje to tak, že vy si prostě nějak někde pustíte ten web, jo, a teďka on vám jako nabídne tady tuhle vlastně debugovací potvoru, která se jmenuje Winery, která se dá nainstalovat i samostatně. A vlastně tady vidíte, že to vypadá jako DevTools v nějakém starém Safari. Prostě je to skoro plnohodnotný vývojářský nástroj. A teďka jsem tady přes tenhle DevTools jsem připojený do iOS emulátoru, který je tady hnedka vedle někde. Nicméně, úplně stejným způsobem bych se připojil do Androidu 4.1 nebo čehokoliv, s čím prostě přijde ten můj šéf. To znamená, nebo někdo, jakýkoliv klient přijde, má tam chybu, je to zrovna zařízení, které vy neumíte přímo propojit s vaším počítačem, ale přes tady tenhle browser sync a komponentu Winery jste schopni si to propojit a funguje to potom podobně jako DevTools, to znamená, že už nemusíte dělat border 1px solid red, ale můžete prostě docela v pohodě tady něco psát a něco debugovat. A funguje to opravdu jako DevTools, to znamená, že to tady můžete v reálném čase upravovat. Nahoru dolů, jo, se to jmenuje, občas mi někdo říká, a vlastně funguje to i na těch vašich, reálných zařízeních připojených do stejné Wi-Fi. Takže tolik asi k tomu, co jsem vám tady chtěl říct, to znamená testovat co nejvíc v tom Chromu, potom pořídit si browser stack, anebo jsou i nějaké alternativy, když byste se o to zajímali, které jsou trošku levnější, ale horší. A potom poslední fáze je, že jdu do reálných zařízení a propojím si to s tím browser synkem. Tak to je všechno a já vám teďka děkuju za pozornost a
Těším se zase někdy.